Chcete vybrat jakýkoliv objekt s jakýmkoliv tvarem? Po dnešku už to nebude problém. Ahoj, tady Vanda a v dnešním poměrně komplexním videu vám ukážu, jak pracovat s nástroji pro práci s výběrem. Já už jsem v editoru a mám nachystané fotky, na kterých vám nástroje ukážu. Nástroje pro práci s výběrem se vám budou hodit pro vytvoření masky, pro lokální úpravy na dané vrstvě a také pro kopírování části snímku, například do nové vrstvy. Pojďme se tady podívat, co všechno za nástroje tu máme. Nástroje pro práci s výběrem najdete tady pod tou ikonou. Začneme hned prvním a tím je obdélníkový výběr. Ten je ideální pro obdélníkové nebo čtvercové tvary. Obdélníkový výběr můžete také vybrat pomocí klávesové zkratky M. Jelikož má Rubikova kostka čtvercové tvary, stisknu si klávesu Shift, což způsobí, že obdélníkový výběr bude mít poměr stran 1:1, takže z něj bude čtverec. Pokud bych chtěla umisťovat výběr od středu předmětu, kliknu a stisknu klávesu Ctrl. Díky tomu bude místo kliknutí středem výběru. A jelikož chci ten tvar čtvercový, držím Ctrl a ještě k tomu přidržím Shift. Obě funkce totiž fungují i společně. A vyberu si tak prostřední kostičku. A mám čtvercový výběr, kterému můžu třeba upravit barvy. Dám úpravy a upravit barvy. A teď jsem změnila barvu pouze té jedné kostičce. U nástrojů pro práci s výběrem najdete funkci rozmazání. To určuje, jak ostrý bude okraj výběru. Vyšší hodnota znamená plynulejší přechod. Je třeba tady dát ale pozor, protože pokud je rozmazání příliš velké, tak se ostré hrany zaoblují a ztrácí se přesnost. Zvýším si tedy rozmazání a vložím obdélník. Můžete vidět, že okraj výběru, který je tvořený takzvanými běhajícími mravenci, se zaoblil. No a pokud si zapnu zobrazení výběru, které najdete tady nahoře vedle histogramu, uvidíte, že je výběr po okrajích opravdu rozmazaný. Protože to, že je objekt označený běhajícími mravenci, ještě neznamená, že je opravdu celý perfektně vybraný. Mravenci pouze ohraničují prostor, který je vybraný více než na 50%. Což je ještě lépe vidět, když si zapnu zobrazení výběru černá a bílá. Tady vidíte, že obdélník není úplně čistě bílý a výběr nám přesahuje rozmazáním za hranici mravenců. Já teď výběr zruším, snížím rozmazání a znovu vložím obdélník. A když zapnu znovu zobrazení výběru černá a bílá, vidíte, že je výběr čistě bílý a má už ostré hrany. Dále tady máme možnost vybrat vše. Tím vyberete celou fotku, což můžete také stisknutím Ctrl plus A. Oproti tomu tlačítkem Zrušit výběr, výběr zrušíte, což můžete také klávesou Escape. A pomocí Invertovat výběr se vám vybere přesný opak toho, co jste vybrané měli. Já si teď dám překrýt výběr. A když dám invertovat, zobrazení výběru mi to hned ukáže. Je důležité ještě zmínit, že všechny výběrové nástroje se dají používat samozřejmě společně. Takže pokud máte nějaký složitější objekt, můžete ho vybrat pomocí více nástrojů. Já si nyní otevřu fotku s kulatými tvary, jako má například ovoce, protože budu pracovat s elipsovým výběrem. Ten zvolíte také klávesovou zkratkou O. Zde fungují zkratky Ctrl a Shift stejně jako u obdélníkového výběru. Já si ještě malinko zvednu rozmazání, protože nechci mít okraje úplně ostré. Pomocí Ctrl určím střed a označím si rozkrojený grapefruit. Tady mi výběr zahrnul i kousek maliny a ostružiny, které budu muset z výběru odstranit. Nyní mám víc možností, jak to udělat. Můžu zmáčknout Ctrl, čímž se mi režim sám přepne na odebrat z výběru. To poznáte podle červeného mínus, které se u kurzoru objevilo. A teď už jen táhnu a odstraním malinu. Nebo můžu také změnit režim na odebrat z výběru a odstranit tak část ostružiny dole. Ale pokud vám vyhovuje spíše výběr od středu, je tu i tato možnost. To ovšem nefunguje v normálním režimu, protože nemůžete klávesu Ctrl používat dvěma způsoby naráz. Tudíž v režimu odebrat z výběru kliknu na fotku a až pak zmáčknu Ctrl. A mám zase výběr od středu. Pro shrnutí, jak používat Ctrl. Pokud chcete odebrat z výběru, zmáčknete Ctrl a až pak kliknete na fotku.
V případě, že chcete dělat výběr od středu, nejdřív kliknete a až potom zmáčknete Ctrl. Teď můžu pomocí výběrového štětce doladit výběr. Dám si odebrat z výběru a odstraním přesahy. Pomocí Shift změním na přidat do výběru a přidám tam okraje grapefruitu. No, ale já bych teď ke grapefruitu chtěla ještě přidat tady tu malinu. Dám si tedy znovu elipsový výběr a změním režim na přidat do výběru. Kliknu na fotku, zmáčknu Ctrl pro určení výběru od středu a táhnu. A opět štětcem odstraním přesahy. Mimo režimu normální, režimu přidat do výběru a odebrat z výběru, je tady také režim průnik. Tím vyberete pouze část, kde se dva výběry překrývají. Takto například. Teď se podíváme na to, jak funguje nástroj Lasso, které zvolíte také klávesou L. Rozebírat ho tu příliš nebudeme, protože většinu výběru docílíte přesněji dalšími nástroji. Pokud ale pracujete s grafickým tabletem, volnost Lassa vám může přijít vhod. Takže rovnou k dalším nástrojům. Konkrétně k polygonovému Lassu, které také zapnete klávesou N. To funguje na principu výběru pomocí úseček, takže je ideální zvolit tvar s rovnými hranami a s co nejméně oblými, například domy nebo auta. Klikáním myši přidávám další úsečky, dokud nemám vybraný celý komplex. Výběr si teď ideálně přidám do masky a můžu s ním dál pracovat. Například mu můžu upravit expozici. Jak výběru v masce upravit expozici, se dozvíte v prvním díle ze série fotomontáže. Odkaz najdete nahoře ve videu. Teď se podíváme na magnetické laso. Já osobně ho používám asi nejradši, protože s ním označím skoro každý objekt, pokud má výrazné okraje. Vyberu si ho pomocí klávesové zkratky A. Magnetické laso funguje na principu přichytávání se ke kontrastním okrajům. A klikáním myši přidávám další části do výběru. Pokud přetáhnete, jako já právě teď, vrátíte se zpátky pomocí klávesy Delete nebo Backspace, což funguje také u polygonového lasa. V případě, že některá část objektu není příliš výrazná, může mít magnetické laso problém vybrat to, co chcete. Jako například tady v tomhle tmavém místě. To vyřešíte stisknutím klávesy Alt, která vás přepne na polygonové laso a problémovou oblast tak lze vybrat úsečkami. To funguje i pokud pracujete s polygonovým lasem a chcete nějakou část vybrat magnetickým. A mám vybrané kivy. Před posledním nástrojem je kouzelná hůlka. Tu zapnete také klávesovou zkratkou dvojité V a je ideální například pro výběr pozadí. Kouzelná hůlka vybírá barevnou oblast podobnou zvolenému bodu a podobně jasné body po celém barevném spektru. Pokud kliknu například tady do pozadí s režimem porovnání RGB, mi to vybralo pouze bílou část pozadí. Přepnuli ale režim na jas, vybralo mi to i část melounu, která má na vrchu podobně jasné body, jako má bílé pozadí. Já si přepnu zpátky na RGB. Výběr kouzelnou hůlkou ještě více upřesňujete pomocí tolerance. Čím vyšší tolerance, tím více bude hůlka tolerovat barvy a body jiných odstínů a světlostí, než je výchozí bod. Já si nastavím toleranci například na 10 a vidíte, jak mi vybrala pouze určitou část. A pokud ji zvýším například na 70, vybrala by mi už mnohem větší část. A pokud toleranci přeženu a dám ji až na 150, vybírá mi už i část melounu.
Můžete si všimnout, že nám tady přibyl ještě jeden nový parametr, a to spojitý. Pokud máte zakliknuto spojitý, bude vám hůlka vybírat pouze oblast v místě kliknutí. Tak jako to dělala teď. Vybírala mi pouze oblast okolo melounu. Pokud si funkci ale vypnu a kliknu na pozadí, které chci vybrat, vybrala mi hůlka i malou část melounu. Já si tedy funkci spojitý nechám zapnutou a vyberu si pozadí. Štětcem ještě výběr doladím. Nicméně já bych teď místo pozadí chtěla radši pracovat s melounem. Dám tedy invertovat výběr a místo pozadí se mi vybral meloun. A tomu teď můžu například upravit barvu. Kliknu na úpravy a upravit barvy. A ještě si vypnu zobrazení výběru, abych ty úpravy barev viděla. A mám červený meloun. No a posledním nástrojem je výběrový štětec. Ten zapnete také pomocí Shift plus Q. Ten je ideální pro detailní úpravu výběru, a to pomocí funkcí průměr, hustota, rozmazání a rozestup. Funguje tedy jako běžný štětec, kterému nastavujete zmíněné parametry. Ukážeme si, jak funguje tady na těch hruškách. Já si je nejdřív označím pomocí magnetického lasa. Klikáním myši opět přidávám další části do výběru. Hrušky jsou tady dole hodně tmavé, proto jsem je vybrala na hrubo, protože právě na to bude ideální výběrový štětec, kterým celý výběr upřesním. Zapnu si zobrazení výběru, konkrétně překrýt nevybrané. A teď se pokusím štětcem co nejpřesněji odebrat části, co ve výběru nechci. Je třeba tady dávat pozor při změnách velikosti štětce, protože se změnou průměru se poměrově zmenší také rozmazání. Pokud tedy štětec zmenšuji, musím mu rozmazání trochu zvětšit, aby některé části výběru nebyly ostřejší než jiné. Můžete si všimnout, že tady máme ještě funkci zpřesnit výběr, která zahrnuje možnosti poloměr, kontrast a vyhlazení. Tuhle funkci je ideální využít například pro výběr vlasů nebo zvířat se srstí, což si detailněji ukážeme v příštím videu. Ještě si přepnu režim na překrýt výběr, ať vidím, jestli mi někde něco nechybí. Klávesou Shift si měním štětec na režim přidat do výběru, což poznáte podle zeleného plus u kurzoru. No a výběr mám hotový. Tak to je ode mě vše. Doufám, že vám video pomohlo a teď už víte, jak vybrat prakticky jakýkoliv objekt. Pokud se vám video líbilo, dejte nám like, nezapomeňte na odběr a zvoneček, ať vám žádné další neunikne. Tak ahoj!